Studentský tým Západu České univerzity v Plzni se po dvouleté pauze vrací zpět na závodní okruh. Na sklonku akademického roku představil v univerzitním areálu na Borských polích veřejnosti i partnerům vůz UVB 03. Nová formule je proti minulému modelu výrazně lehčí, modernější a tím i konkurenceschopnější. Tým je tvořen převážně ze studentů fakulty strojní, ale samozřejmě do projektu se zapojí i studenti z fakulty aplikovaných věd, fakulty elektrotechnické a prostě funguje tady ta mezioborová spolupráce mezi fakultami. Jedním z hlavních cílů pro tento rok bylo výrazné snížení hmotnosti, která ovlivňuje jeho celkovou jízdní dynamiku. Váha předchozího modelu byla 289 kg. Aby bylo možné hmotnost snížit, musel tým navrhnout zcela nový koncept vozu. Tady soutěže Formula Student neexistuje váhový limit, což je jakoby jediná motoristická soutěž, kde váhový limit není. Takže vozy jsou doopravdy lehké a my jsme se snažili tento vůz hodně odlečit. Nyní jsme začali používat více kompozitních materiálů, které jsme třeba aplikovali na výrobu airboxu, aeropaketu, nádrže, volantu a tak dále. Pro zlepšení jízdních vlastností vyvinuli studenti ve spolupráci se společností ZF Engineering řídící jednotku pro nový pneumatický systém řazení. S návrhem monopostu začal tým čítající 25 studentů již na podzim loňského roku. První součástky šly do výroby v lednu, kdy odstartovala i samotná výroba vozu. Tato forma dosahuje rychlosti zhruba kolem 125 km za hodinu, ale je to dáno typem té soutěže. Nejsou to klasické závody kolo na kolo, jako je možný vidět v televizi, jako například Formule 1, ale jedná se jakoby o souhrn disciplín a spíše se testuje dynamika toho vozu, takže krátké zatáčky nebo rychlé zatáčky, nejdelší rovinka v tom závodě je 75 metrů, takže proto i tato maximální rychlost našeho vozu 125 km v hodině. Studenti zahájí závodní sezónu v nejbližších dnech, tedy v polovině července ve Velké Británii na jedné z největších světových událostí Formula Student. Závod se pojede na samotném okruhu F1 v Silverstone. Účastní se ho 156 studentských týmů z 34 zemí a více než 3 000 studentů. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.